už mi nikdo nevolá a nevzdychá mi do telefonu, už jsem asi starší. Tak naším hostem je Tomáš Šulaj, herec Slováckého divadla. Dobrý den. Dobrý den. S herectvím jsou hodně spojeni i fanoušci. Mm-hmm. Si pamatuju, že my jsme spolu dělali rozhovor 7 roků zpátky. A vy jste mi povídal o jedné fanince, která vám volala, nějaká anonymní faninka, a vzdychala do telefonu. Ano, no, bylo to tak. Tak co se za těch 7 roků stalo? Kdo nový vám už volal? Už mi nikdo nevolá a nevzdychá mi do telefonu, už jsem asi starší. Ne, to ne, fanouškovství je krásná věc, ale je to pořád cítit. Řekl bych, že mám teď ty faninky starší. Takže rostou s váma faninky? Rostou. Je to vidět, no tak asi to je to logický. My jsme v té době hodně nás žrali ty gymplačky a tady vlastně tady to předplatný studentský a to jsme prostě byli úplně něco. A teď mě hodně cítit jakoby, ta podpora od těch jakoby, fakt jako už zralých jakoby, diváků. Mm-hmm. No a tak určitě. Dokážou krásně jako popsat a uznat a není to tak jakoby vlezlý. Jak to něco netradičního, nějaké překvapení od fanoušků. Nemusí to být takové jako vzdychání, ale jestli třeba. Jo, tak to samozřejmě nám chodili, to nám chodili na Donaha, nám chodili dárky, jakože jedno jsem stal trenky s Playboyem a takový saténový. Já třeba v divadle Slováckém mám dvě stálé faninky. Kláru a Ivu. Mm-hmm. A já už mám pocit, že spolu hrajeme takovou krásnou hru, že oni mi vždycky umějí předplatné. Oni jsou kamarádky, chodí spolu, nebo každá zvlášť? Ano, oni jsou kamarádky zřejmě, já se k tomu dostanu. Já vůbec nevím, kdo to je. Já jsem je v životě neviděl, tyto dvě faninky. Na každou reprízu, nebo co hraju, ale nejenom mě, i ostatním kolegům, mi pošlou vždycky nějaký dárek. Je tam jako, jsou tam podepsaný, mají už takový smajlíky, takhle, takže už přesně vím, že to je od nich. A já vždycky tak na dálku jakoby, tak jako pokynu do toho publika, že jim vlastně poděkuju. A říkám si, že to je taková pěkná hra, že už možná bych ani nechtěl vědět, kdo to je. Já už jsem to říkal v mnoha rozhovorech, jestli to přečetli, že jim samozřejmě za to děkuju. A musím říct, že mi to ohromně baví, že vždycky, když přijde tady ten dárek, tak já si říkám, a jo, jsou tam. Tak bychom mohli něco vymyslet pro ně, nebo vy pro ně, že nějaký pozdrav speciálně pro ně. Já myslím, že jo, lidi, oni jsou pravidelné návštěvnice muzikálu Donaha. Mm. A jednou nám poslali, nebo mě poslali pohled z nějaké dovolené. Někde chodili po horách, že si právě zpívají písničky z Donaha. A že psali, že už se těší, že se vrátí, že to uvidí. Já to teď samozřejmě už nepamatuju, ale třeba po 30. Mm-hmm. Jo, takže jsou to takovýhle. Myslím si, že to jsou fakt nejvěrnější faninky Donaha. Jste to viděli 30krát určitě. Když se vrátíme teďka do Přerova, místa vašeho narození, tak jste uvedl pro Českou televizi, že takovou významnou roli ve vaší kariéře měla paní učitelka Veřmiřovská, která je současně principálkou divadla v Přerově. A jak na ní vzpomínáte, na paní učitelku? No velmi rád na to vzpomínám, vůbec na to období. Ona nastartovala asi to moje vidění, možná bych k tomu třeba došel postupně taky, ale tím, že vlastně jsem že v té škole absolvoval takové ty recitační soutěže a tady tyhle ty věci, tak to asi ve mně viděla, že tam nějaký talent je na tohleto. Tak mě tenkrát vlastně pozvala do toho loutkového divadla, abych ty loutky mluvil. Mm. Ona se tomu říkala tenkrát, no pořád tomu říkají, že se ty loutky recitují. Já už bych to teda trošku pozměnil, aby to bylo víc přirozené, aby se nerecitovaly úplně ty loutky. Ale to bylo takové moje první setkání vůbec jako s tím divadlem. A mě to tenkrát úplně, já jsem do toho divadelka chodil jako malý dítě, takže mě to fascinovalo od malička. Vůbec tady ten svět toho cirkusu a těch variety a takhle. A byl jsem jako hrozně šťastný, že mě tam pozval, že jsem to mohl zažít. No a pak se to všechno už jako neslo, že? Protože jsem potom studoval střední školu gastronomii a služeb, číšnictví a kuchaře, což je taky vlastně docela taková hra. David Vaculík taky, že? Ano, David taky. A ten to nedostudoval teda. Aha. Ten šel potom na konzervatoř. No a potom jsem udělal konkurs do divadla Dostavní přerovského, už vlastně amatérského. Kde? Takže jste vyučený teda kuchař? Ano. Jo? I s maturitou. To umíte tak nejlíp uvařit? Všechno.
Tak. Je to moje hobby. Vzděláváte se v tom i sám? Jo, teď jsem dostal právě od kolegu ke 40. nám jsem dostal kurz v Pražském kulinářském institutu. Pravaňka. Takže jsem si vybral italskou kuchyni, klasické italské omáčky a výrobu těstovin. Bylo to úplně proto skvělé. Jo. Si říkám, že si to možná na to našetřím a pojedu tam ještě na něco. Jo, takže stálo to za to. Stálo to za to. Vy jste za svoji kariéru hereckou získal řadu ocenění, asi to nejvýznamnější je cena Thálie z roku 2005 v muzikálu Donaha, kde jste hrál Jerryho. Už to hrajete 11. rok, jaký k té roli máte vůbec vztah? Mám ji rád, miluju to, ale už je to, jak jsem starší, tak je to fakt vyčerpávající to představení, že si vždycky říkám uprostřed, když se tak hrajeme a už jsme udýchaní, tak si říkám, jestli nám to ještě za to stojí. Ale potom prostě ty závěreční ovace a když to zase nehrajeme měsíc, dva, tak je nám to líto, je nám potom smutno. Tak teď už se teda asi chystá, už se to chýlí ke konci. To už se říkalo několikrát. To už se říkalo, ale teď už asi doopravdy. Ještě nevíme přesně kdy, nebo víme, ale asi to nebudu ještě úplně prozrazovat, tak už jsem tak s tím smířený, že už tahle etapa bude uzavřena. No, tam 11 let, to je i v tom období, může už taková docela významná doba i v rámci nějaké fyziologické proměny. Tak si říkám, třeba v rámci nějaké ješitnosti mužské, jako nevadí vám to, jakože, nebo děláte něco pro to, abyste se udržoval v kondici, nebo vám to úplně jedno? No to dělám. To já samozřejmě, když jsem to potom na sobě viděl, že jsem teda jako krapet přibral, tak jsem jako začal jsem zase sportovat a posilovat a běhat a takhle, protože jsem si uvědomil, ani ne, že by to blbě vypadalo, protože muži jsou krásní, že, ale je mě to vadilo potom už na tom jevišti, že jsem jako nestíhal. Všiml jsem si, že teďka ve slováckém divadle probíhá takový baby boom. Mm-hmm. Jak se to vlastně odráží na tom souboru, protože když polovina lidí teďka nehraje a přichází tam úplně jiní lidi, což může hodně podle mě ovlivnit tu chemii. Jak to vy cítíte? Tak je teď obměněný ten soubor samozřejmě a tak oni se nám ty holky snad jako vrátí do souboru zase. A cítím to dobře. Já si myslím, že tady asi fakt panuje takový ten zdravý duch nebo ta atmosféra dobrá, že se tady i těm novým jakoby daří, nebo že jsme tak na stejně, jak jste řekl, chemicky naladění dobře. Takže jako se současnou Kamilou Zetelovou taky prostě výborně. Jako, Tereska Hrabalová. Myslím si, že to funguje dobře. A je teda cítit už samozřejmě tím, jak stárneme ti lidi, co jsme přišli v tom 99., že už jsme 40. tak teď přichází ta mladá krev. Pořád jsme jakoby ten silnej střed těch 40. ale tak už je to už cítit. No. Pokud by přišla třeba nějaká role, kde byste se měl, dejme tomu, nějak obnažit, třeba i celý a bylo tam vidět všechno, jestli by... Asi bych měl problém s tím. Ani honorář by to nespravil nějaký? Nevím, a tak to já, co těžko říct, tak kdybych věděl, že to má samozřejmě opodstatnění, protože zase nemám rád na jevišti nebo i ve filmu jako nahotu, která je jenom samoučelná, tak kdyby to prostě, kdybych věděl, že to je důležitý a že to má svůj význam, tak bych do toho asi šel, nebo tak ono to k tomu povolání patří. Ale nemám s tím jako problém, třeba v tom Donaha jsme se samozřejmě za začátku styděli, ale pak jsme si už na to tak zvykli, že to budu jako součást prostě toho představení a už je mi to úplně jedno. Zatím se to pokaždé v rámci toho konce Donaha vyplo včas, nebo? Ne, moc krát se to vyplo blbě. Jo, takže... Já tam mám repliku, kdy říkám tomu osvětlovačovi, že závěr toho čísla je, že stojíme takto v lajně a tady máme ty klobouky vlastně v rozkroku a když dáme ten klobouk pryč, tak v tu chvíli zhasneš nebo dostaneš přes držku. A já jsem po jednom představení jel potom si natankovat benzín a tam dámy na mě volali, nezhasl, nestihl. No, tak stalo se to mockrát. Mnozí herci říkají, že vlastně přišel nějaký moment v jejich kariéře, kdy se i třeba v dětství potkali s nějakým hercem nebo herečkou, který byl pak od té doby celoživotním takovým motivátorem, celoživotní inspirací. Mm-hmm. Máte takového? Ne. Neměl jsem nikdy žádný herecký vzor, spíš ty lidi obdivuju, co dokážou a že jsou prostě jako výborní herci, ale že bych jako měl takového jednoho a podle něho se řídil, tak to ne.
myslím si, že i tomu nejlepšímu se občas taky něco třeba nepovede, nebo tak. A ani tak ho někomu nezlížíte, nebo si říkáte, že třeba tohle se mi líbí, jak to dělá? Mně se ku podivu víc líbily herečky, jakoby, jak hrály. Já mám rád takové ty silné herecké ženy, jako je třeba Emilia Vašárová, to úplně prostě miluju, to je... Jo, takže já jsem si říkal, někdy jsem si říkal, proč já nejsem ženská takováhle, že bych, kdybych to ještě uměl jako ona, tak... A co se vám na ní líbí? Ta noblesa? Ta noblesa obrovská a s jakou hraje a jaký má nadhled. Myslím si, že i její herectví je i, když hraje nějakou vážnou roli, tak se v tom vždycky snaží najít jakoby kus té tragikomičnosti. Že to je, nebo vůbec si myslím, že je důležité, nebo je to skvělé, když inscenace je tragikomická. Že nejenom, že to je tragický a lidi tam pláčou, ale vlastně, že se smějou tomu té situaci nebo té hrůze, co ten člověk zažívá, potom si ten divák sám řekne, že tomu bych se ale neměl smát. To je prostě skvělý. Kouzleně je váš velký koníček. Jak moc jste si zvykl na přezdívku Veselý Tom? Tak já jsem si ji sám dal. Takže... Jsi si sám dal? Ano. Já jsem si to tak nazval, protože mám to představení pro děti takový fakt jako hodně veselý, no tak jo. Jsem si to tak nazval, že takže jsem Veselý Tom. Tohle je koníček, který se stal současně nějakým částečným živobytím. Už mě, jakoby ti kolikrát jakoby vyhledávají, že jsou spokojení, takže si mě zavolají. Jak to všechno stíháte? Takže vy hrajete v Brně, v Hradišti, občas nějaký film, teďka... se musíte určitě nějak připravovat na to kouzlení, kdy to děláte vlastně to kouzlení. Ne, tak kouzlení mám, na to se už nepřipravuju, to už má člověk tak nějak... Já využívám u toho kouzlení hodně toho herectví. Mm-hmm. Takže když jsem šel studovat herectví, tak pan Horák, co mě v Přerově učil kouzlit v klubu moderní magie, tak říkal, že jsem si nemohl zvolit lepší variantu, že to herec, kouzelník, že to je, že to je vlastně že to je ten top. Jako protože to dokáže samozřejmě podat, protože ten herec má v sobě určitou jako, že dávku té přirozenosti, takže ty típky a takhle. Potom jsou jako spousta těch kouzelníků, kteří jsou amatérští a dělají to a jako nemají to v sobě tu dávku té přirozenosti, takže to potom. Tam přišla kdy vlastně ta vášeň pro to kouzlení? To bylo 14 letech. Takže to bylo až už, když jste se potkal s paní učitelkou? Ale to byl jeden z těch... To byla jedna z těch věcí, co mě hrozně jako bavila a lákala. Já jsem fakt chodil jako děcko do všech cirkusů a do všech těch stanů, co jezdili ti kouzelníci, takhle. Vždycky tam byl stan nějaký a to bylo představení. Takže mě to fascinovalo, já jsem si to vymýšlel, ty triky a vůbec jsem taky netušil, že existuje něco jako, že se to dá někde nakoupit, ty rekvizity a že jsou předově kouzelníci, to jsem vůbec nevěděl. Takže jste si to tak dělal jako sám? To jsem si dělal sám, tak jsem si to vymýšlel, tyhle ty věci. A potom právě v tom Loutkovém divadle jsem se setkal s jedním kolegou, který byl taky takový amatérský kouzelník a ten byl teda dál než já. Jak říkám, já jsem fakt hodně to naivní. A ten si už zjistil, že ty rekvizity jsou profesionální, že se to dá nakoupit, takže on tam nakupoval, potom mě to prodával, byl by takový obchodník, mě to prodal dráž, nechtěl bych říct, kde má ty zdroje, takže jsem to musel kupovat dráž od něho. A pak jsem se právě doslechl, že v Přerově klub moderní magie a že se tam kouzelníci takhle schází každý úterý. Oni se tam samozřejmě opíjeli, že jo? Vždycky, se takhle setkali prostě chlapi. A dodneska v Přerově je klub moderní, ne jako tady klub moderní, to je už jako firma Magic Studio 2000 a ti vyrábí jako rekvizity kouzelnický a jsou to vlastně ti zakladatelé toho klubu moderní. Máme tady dotaz z Facebooku od Davida Kajnara, nevím, jestli ho znáte, ano, znám. To váš fanoušek. Tak já to budu citovat. Tož já bych se chtěl zeptat, když už je členem legendárních Rychlých šípů, v kterých tak skvěle hraje rychlonožku, až by člověk řekl, že se rychlonožkou narodil, tak jestli měl už v ruce Hlavola Myška v kleci, a pokud ano, jak dlouho mu trvalo ho dostat ven a pak zase zpátky. Jinak díky za skvělé role, které tak skvěle hraje. Měl jsem ho v ruce, ale asi jsem měl v ruce nějaký fake, protože to jsem to dostal ven hned. Jo, takže to bylo asi zpátky? To byla nějaká hračka. No, tak zpátky taky hned, jo? Zpátky taky hned, ale tak potom jsem měl ty pořádné, tak to chvilku trvalo. No. A jenom musím říct, že mě to, ale tady tenhle ten svět těch rychlých šípů moc jako, do toho scoutingu moc jako neláká. Oni mi to všichni přisuzují, že to je moje životní role, ten rychlonožka. A já si vždycky říkám, no tak jako jen mám rád, to neříkám, že ne, ale
Já jsem hrál takových krásných rolí a všechny zběrnou Japonoška. Ještě mám pro vás takový rychlý dotazník, kde vám vždycky dám na výběr ze dvou věcí, abyste vybral pouze jednu správnou odpověď. Nechám na vás, jak vyberete. Takže si můžeme začít. Ano. Pivo nebo víno? Víno. Hrdina nebo padouch? Padouch. Komedie nebo tragédie? Tragédie. Jiří Hadaš nebo David Copperfield? Tak David Copperfield na celosvětové úrovni a Jiří Hadaš tady. Diplomat. Slovácké divadlo nebo Národní divadlo Brno? Slovácké divadlo. Přerov nebo Uherské Hradiště? Uherské Hradiště. David Vaculík nebo David Vacke? David. Igor Stránský nebo Michal Zetel? Jejda. Diplomat. Igor Stránský tenkrát. Michal Zetel teď. Dobře, tak děkuji za rozhovor.